Tak babi, já ti teďka dám tady balóne, tak a máme s syrem. Mačkej to, jo? Mačkej to. To ne, jo. To. Tak počkej, pojďme, tam musíme tak vytržet. Malný. No, tak. Co to bude, co to ví? No, už ne, už jo. Mačkáš. Mám ti kej poradný. Au. Když to trénat na tu ruku, no, načtěj. Dobrý. Tak, v této akční scénce jsme viděli, jak by to rozhodně vypadat nemělo při cvičení, ať už jemné motoriky nebo drobné masáži těla. Jemná motorika je velmi citlivá, je to cit v prstech, je to v podstatě to, co máme pomaloučku procvičovat. Porušení může nastat třeba při pocevních mozkových příhodách, po úrazech a podobně. A pokus vnučky, v našem případě babičce pomoc, by spíše ublížil, protože to, že dostane balónek do ruky a bude povzbuzovaná k tomu, aby pěkně balónek mačkala a mockrát a pořád do kolečka, vede jenom k tomu, že se zhorší spazmus v ruce. Takže tímto způsobem jemnou motoriku rozhodně necvičíme. Tak pojď, vnáš ti balónek z ruky. Přecházíme do varianty, jak by mohla masáž vypadat tak, aby navodila příjemný pocit, aby člověku bylo dobře a tak, jak u všech činností u seniorů platí nespěchat, tak u tohoto platí dvojnásobek. Dejme čas seniorovi na to, aby si zvykl, že cítí určitou část těla. I lidé, co jsou méně pohybliví, tak na lůžku postupně ztrácí vědomí vlastního těla a vědomí toho, kam jim vedou končetiny, ať už ruce nebo nohy. Neuvědomují si, že leží, takže je potřeba, aby pomalými pohyby jsme je navedli k tomu uvědomění zase zpět. Velmi příjemné jsou samozřejmě okrajové části, to znamená prsty na rukách, na nohou, chodidla a pomalým způsobem míčkovat buď tady tím ježatým balónkem nebo klasickým pěnovým balónkem, ale stačí různé samozřejmě masážní gely, oleje, všechny tyto věci navozují pocit příjemnosti. A protože má jít o příjemný pocit, tak znovu nespěchejme, udělejme si na to čas, ať ten pohyb je příjemný a člověku milý. Dá se samozřejmě masírovat v leže, v sedě. Jemná motorika s tím balónkem určitě je dobré cvičit, ale ne tak, že budeme mačkat, natahovat, ale těmito způsoby pomalým způsobem masírovat, zkoušet hladit po hřbetě ruce, zkoušet vést nemocného k tomu, aby třeba pohladil plyšového psa, zvíře, ale i živého psa. Na toto jsou výborní domácí mazlíčci, pokud máte doma klidné zvířátko, ať si pohladí pejska a tou rukou pomaloučku jet co nejdéle po té srsti, případně i po chlupatině, po látce chlupaté, ten měkký pocit vyvolává v těch prstíkách příjemně. Jemnou masáží rukou navodíme příjemné pocity. Motoriku samozřejmě cvičíme nejenom míčkováním, ale může se jednat o různé přebírání korálků, fazolek, hrášku, prostě drobných předmětů, tak, aby ty prstíky dostávaly impulzy. A tak, jak se věnujeme rukám, tak je samozřejmě u člověka ležícího nebo špatně pohyblivého dobré se věnovat i nohám. Takže dá se pomaloučku přejít na dolní končetiny a masáž provádět na chodidlech, promačkávání, protahování prstů. To všechno ukazuje tomu nemocnému člověku, jak mu tělo vede. Krom toho, že je to příjemné, tak se samozřejmě stimulují nervy koncové a u starších lidí, kteří trpí různými problémy, neuropatie a různé typy nemocných nervů a na končetinách bolavé cévy a podobně, tak všechny tady tyto všechny ty pohyby a promačkávání masáže jsou velmi příjemné a velmi přínosné pro ně.
ulevují od bolesti, pomáhají prokrvávat, snižují otoky. Samozřejmě toto je úplně takový ten základ. Klasické třeba lymfodrenáže, ty mají podobný základ, ty jdou samozřejmě mnohem víc do hloubky. Ty si ukazovat v tuto chvíli nebudeme, ale rozhodně to promačkávání chodidel a okolí kotníků je velmi příjemné a velmi přínosné.